Tada! Čau lidi, tady je zase Dobravka, zase ten stejný den, jenom já se strašně nudím. A tak, tohle je to úterý, takže budu kreslit svůj celý život. Co jsem viděla od Hogiho a od Falinky. Tak jdeme na to. Si nemůžu dočkat, jenom se musím připravit, jo, lidi. Haircut. A já bych ho. Tak. Bylo, nebylo. Nemám zrychlený pohyb jako ostatní. No tak. Máma pracovala v hospodě. Je strašně pěkná. Promiňte, vidím přes tu obrazovku. A viděla mýho tátu se šátkem. Jak sebral, no to je můj vlastní táta, jak sebral takhle list, housenek, který říkal, já to sním, hned. Takhle já to sním. Pardon, no to trochu blbý a tak no. Tak máma říkala, že si to zapálí ohněm ty housenky. Ale to bohužel nebylo. Tak dál. Táta s mámou byli v posteli. Zahrávaný. Pořád se vrncala. Ani nevím proč. Sice mě to moc nezajímá. Ale tak, to byl ten příběh celý. No. Tak. Táta utek. Ne jako ne vždycky, ale prostě utek. A vrátil se do svého baráku. Spíš takhle. Se diví máma. Kam zmizel? Se podělal. No, tak. Máma se pak k němu přistěhovala do takového paneláku. No, měli hezkýho Travanta, protože to ještě bylo v módě. Promiňte, moc neumím kreslit auto, no a co? Tak. Ještě kufr. Měli krásného pejska. Kiliana. Jenom kost a kůže. Kost a kůže. Dory. Co? Ze mě za chvilku bude jenom kost a kůže. Koukněte se na Mária. Já budu jak sušenka. To si teda nemyslím. A tady je náš milý pejsek. Myslíte si, že bude kost a kůže jako sušenka? Posílejte. No počkat, ještě si musím sebrat papír. Tam jsou moje špatky, Já úplně
dlouho nekřím. A já koukám, že jsem skoro vůbec nějaké svatého psa, no. Tak prostě psa, který jsem jmenoval Kili a no. Tak, když máma už mě začala mít a potřebovala do nemocnice, aby mě tam odplodnili. Máma řekla, Ondra, do nemocnice. Ondra, odvez mě do nemocnice a to hned. On. On řekl, co? Jestli mě odvez do nemocnice, no. No tak, už natáčím 6 minut, jo. No tak jsem si nevěděla, no. Moc mi kočárky nejdou, jo. Tak, ještě kolečka. A Kilian. To mělo být sice naopak, ale to nevadí. On byl jako velký, ale nechtěl si to větánskou přes celou obrazovku. Tak... Tak jsem byla hezký peřince. Kilian úplně mě hlídal, byl tak zorný. Tady měl takový kožíšek. A tady byla máma, jak mě vozila. Tak, když už jsem byla větší, tak jsem si vůbec jsem si vůbec nehrála s panenkama. Počkejte, já si musím ulevit. No tak já zkusím psát teda levou, no. No, sice to nebude to, ano, ale. Tak jsem dělala baráčky. Natáčím! Dneska je úterý, kreslenící den. Vůbec mi to nejde, ale nevadí. Jo, já koukám. No, spíš jsem měla knížky. Stavěla jsem si z nich takový prostředíčko, do nich jsem dávala takový panáčky. A poslouchala jsem, co hlavně. No, to vypadá divně. Hlavně jsem poslouchala pohádku na kazeťáku. Jednou jsem byla tak blbá, že jsem perfektní kazeťák, no už nebyl perfektní, prostě jsem se naštvala a Mário, teď ne, natáčím. Videa. Počkej. Takhle jsem hodila ten kazeťák dolů a pak s ním bylo.
strašně mi docela chybí, protože byl hodný, tak se z něho stal dílek, prostě jsem byla. Napíšu, jsem blbá. No, pak jsem dostala novou myš. No, spíš potkaná. Ale ten už je po smrti. No, jako, mně to nejde teď dneska. Tady má takhle. A já jsem s ní tak nadšená, že jsem brčela. Protože jsem si strašně přála myš. A měla jsem na sobě pláštík, dávala jsem jí dobře. Tak už jsem byla starší. Tady jaký jsem takhle dort. Jsem měla oslavu, jej. No, tak jsme se odstěhovali na tu, no ne na tu oslavu přímo, no. Tak jsem měla malý pokojík společný s mámou. No a tak dále a... Počkejte. No a tak, pak jsem začala chodit do školy. Měli jsme strašně hodnou paní učitelku. A tady mám další kamarády, no. Měli jsme fantastickou paní učitelku, jenom tam má děti, tak jsme dostali zlýho smajlíka. Ne, zlý smajlík by mě vždycky znamená zlost. Takže zlou paní učitelku, no. Vás to nezajímá, nebo co? No a tak dál. Tady můj vlastní táta dělá páva. Vlastně to ani není můj táta, no. Už to nech! Páve, ticho! Ticho, Páve! Ticho! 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 Počkej, až dotočím. Přijdu od tebe. No a já nevím, pak jsem byla v první B, ne teda v první B, no. Druhý B, třetí B a konečná čtvrtá B. Konec mýho života. Děkujeme, že jste se koukali na toto video. Děkujeme a naschle. Česák, busák, autobusák. Střih. Ještě jednou. Střih.